tady zase vítáme paní učitelka Kristýnka a paní učitelka Klárka. No, aby jsme to pro vás bylo takové jednodušší, tak my jsme si pro vás připravili takové malé role. Takže paní učitelka Klárka bude hrát paní učitelku a paní učitelka Kristýnka bude prozatím dělat holčičku, kterou budu v té školce naší učit. Budeme se učit spolu ty básničky, zpívat písničky a tvořit. A pozor, dneska jsme si pro vás taky něco připravili, tak pěkně poslouchejte a dívejte se. Je, paní učitelko, co budeme dneska dělat? Kristýnko, víš, co se děje? Já každé ráno, co jezdím do školky, tak je mi hrozně veliká zima. Na to, že už začalo jaro, tak i škrábu auto, ale ta zima vůbec se mi nelíbí. A paní učitelko, jak víme, že už máme jaro? No, protože už oficiálně v kalendáři začalo, ale pořád je ráno ten mrazík. A právě já už bych chtěla to sluníčko, aby hřálo a aby jsme se měli dobře. Aby jsme mohli chodit na procházky. Správně, Kristýnko. No jo, ale jak to naše sluníčko zavoláme? Co pro to děti uděláme? Pomůžete nám zavolat? Tak připravíme se. 3, 2, 1. Sluníčko! Děti, to bylo málo. Musíme víc. Zkusíme to ještě jedno. Tak pojďte. 3, 2, 1. Sluníčko! Děti, já se dívám a už dálky něco vidím. Chvilku, počkejte, jestli to sluníčko za náma přišlo. Já už ho taky vidím, dívejte se pořádně. Je, opravdu ho tady máme. Já tomu sluníčku pomůžu. Podívejte, jak nám přišlo krásné sluníčko. A jak se krásně usmívá. Dáme ho tady, až ho krásně vidíte. Tak. A to je to naše sluníčko, které máme ve školce. No a Kristýnko, jak si ho teda zavoláme, aby nám přišlo aj venku a měli jsme to krásné teplo. Je, co kdyby jsme se naučili nějakou pěknou básničku. No výborně. Počkej, zeptám se sluníčka, jestli nějakou sluníčko umí. Sluníčko, počkejte, děti něco šeptá. Ta je krásná. A já si myslím, že už jsme si ji jednou ve školce říkali. Možná si na ní vzpomenete. Zkusíme vám ji přednést. 3, 4. Volám tě, sluníčko, halo, halo. Tepla je na světě málo. Vylez a rozežeň mraky. A já ti pomůžu taky. Ta je krásná. A víš co, Kristýnko, když se ji naučíme, můžeme každé ráno nebo i večer si to zopakovat, tu básničku před spínkáním. A my toho si pěkně protáhneme těličko. Přesně tak. A třeba každý den to sluníčko přivoláme a za chvilku budeme mít to teplo a za chvilku už budeme chodit jenom v těch kraťasích a tričkách a budeme lítat venku. Tak co, děti, naučíte se jí s námi? Tak jdeme na to. My s paní učitelkou zopakujeme a pak zopakujete vy. Tak víte co, paní učitelka řekne a já budu dělat s vámi. Výborně, Kristýnka bude opakovat s vámi. Tak poslouchej, Kristýnko, poslouchejte, děti. Volám tě, sluníčko, halo, halo. Volám tě, sluníčko, halo, halo. Tepla je na světě málo, málo. Tepla je na světě málo, málo. Vylez a rozežeň mraky, mraky. Vylez a rozežeň mraky, mraky. A já ti pomůžu taky, taky. A já ti pomůžu taky, taky. Ty jsi šikovná, Kristýnko, a vidíš, jste moc šikovní. Takže si to zopakujeme ještě jednou. Tak, 3, 4. Volám tě, sluníčko, halo, halo. Tepla je na světě málo, málo. Vylez a rozežeň mraky, mraky. A já ti pomůžu taky, taky. Výborně. Vy jste šikovní. A děti, teď si to zkusíme říct potichoučku, aby nás nikdo neslyšel. Tak potajno.
a pak si to pořádně vykřičíme do světa. Takže teďka zkusíme potichoučku. Volám tě, sluníčko. Haló, haló. Tepla je na světě málo, málo. Vylez a rozežeň mraky, mraky. A já ti pomůžu taky, taky. A teď pořádně, ať nás slyší úplně všichni to sluníčko, všechny děti ze školy. Výborně, jdem na to. 3, 4. Volám tě, sluníčko, halo, halo. Tepla je na světě málo, málo. Vylez a rozežeň mraky, mraky. A já ti pomůžu taky, taky. Výborně, za to vám těžší kluky. A nezapomeňte to říkat každé ráno a večer, aby jsme měli co nejrychleji teplo. Ano, Kristýnko? Ano, já už byla těžší básnička. Moc se mi líbila ta básnička. A když už jsme se naučili takovou krásnou básničku, tak bychom si mohli ještě pro radost zaspívat. Co ty na to? Je, paní učitelko, a já vím, že naše děti mají strašně rády tu písničku o tom jaru, jak jsme se to učili celý rok, nemohli bychom si ji zaspívat. Je, jaro, léto, podzim, zima, no paráda, jdeme na to, máš na kustání. Spoustu z nich pamatuje. Tak, a jdeme. Jdeme na to, je, už se mi to tady mačka. Tak, 3, 4. Jaro, léto, podzim, zima, to je celý rok. Stejně letos, tak i loni, tak i napřes rok. Po jaru je vždycky léto, podzim po ledu. A nežli se nadějeme, zima už je tu. A když je jaro v plné kráse, když má zelenou, na trávníku kluci hrají s míčem kopanou. A po jaru je vždycky léto, podzim po ledu. A nežli se nadějeme, už je tu. A když se hlásí horké léto, rostou jahody. Sejdeme se všichni spolu někde u vody. Po jaru je vždycky léto, podzim po ledu. A nežli se nadějeme, zima už je tu. Na podzim, když padá listí z líp a z javorů, páni k draci koukají se lidem do dvoru. Po jaru je vždycky léto, podzim po ledu. A nežli se nadějeme, zima už je tu. A když je tu bílá zima, už jsme na konci. Chcete-li tak naschledanou někde na kopci. A po jaru je vždycky léto, podzim po ledu. A nežli se nadějeme, zima už je tu. Výborně! Tak, mně se to tak strašně líbilo. To jsou ráda, Kristýnko, a doufám, že i vám, děti. Takže, dneska jsme se naučili krásnou jarní básničku, jak voláme to sluníčko, a pro radost jsme si zaspívali. Takže dneska už to ukončíme, rozloučíme se s vámi a zase určitě za chvilku přijdeme. Určitě. Tak se mějte, ahoj!